Umělá inteligence pomohla s největším objevem antibiotik v historii. NASA pověřila SpaceX likvidací mezinárodní vesmírné stanice. Volvo představilo elektrické bagry a nakladače. A vědci chtějí chránit nosorožce implantováním radioaktivních čipů do rohů. Zdravím vás, vítejte u dnešního typu týdenního informačního přehledu. Jedná se o pozitivní zprávy, ve kterých si projdeme ty nejzajímavější události ze světa, ať už jde o medicínu, robotiku, vesmír nebo třeba o přírodu. Jdeme na to. Objevit látky, které umí účinně bojovat s bakteriemi, není jednoduché. V případě Alexandra Fleminga to byla role náhody, u jiných moderních léčiv jde spíše o dlouhé roky tvrdé práce. Nově by však v honu za novými antibiotiky mohla pomáhat i umělá inteligence. Světová zdravotnická organizace již dlouhou dobu varuje před bakteriemi, které jsou odolné vůči antibiotikům. Tato obava je přitom oprávněná, pokud by se totiž velké množství druhů bakterií naučilo ignorovat antibiotika, vrátila by se medicína o desítky let nazpět. Běžné lékařské úkony, jako je porod či operace, by tak najednou byly velice nebezpečné. Do roku 2050 by pak tato rezistence mohla mít ročně na starosti 10 milionů úmrtí. Vědci proto hledají nová antibiotika, jedná se však o zdlouhavý a pracný proces. Vědci z Pensylvánské univerzity však vyzkoušeli využít umělé inteligence k analyzování globálního mikrobiomu. Díky strojovému učení tak mohli prozkoumat obrovské množství dat a identifikovat necelý milion nových molekul, které by mohly nahradit či doplnit současná antibiotika. Právě algoritmy a programy založené na AI a strojovém učení jsou ideální, protože dokáží to, co lidé ne. Popisovat vlastnosti mikrobů nacházejících se všude, od atmosféry přes oceány, půdu až po vnitřnosti, je tak pro člověka nemožné. Stroje však obrovské množství informací umí prozkoumat a také i třídit. V rámci studie tak vědci prohledávali veřejně dostupné databáze a hledali úseky s antimikrobiální aktivitou. No a výsledné nálezy testovali v laboratořích. Syntetizovaná stovka molekul byla testována a ukázalo se, že 79% molekul opravdu dokázalo zabít alespoň jeden druh bakterií, tedy že by mohly sloužit jako antibiotikum. Toto je však pouze začátek. Schválení nových antibiotik pro vědu většinou trvá 10 až 20 let. Autoři studie dodali, že jde o největší objev antibiotik v historii, zároveň však uvedli, že stejně jako bylo relativně lehké nalézt léky, by strojové učení a AI mohla jednou podobně účinně hledat jedy a další smrtící látky. O tom, že by trpasličí planetka Pluto a největší měsíc Neptunu Triton mohli být sourozenci, se spekuluje už delší dobu. Nový výzkum však tyto domněnky silně podporuje. Tým z Goddardova kosmického střediska NASA ve své studii předpokládá, že Pluto a Triton vznikly na počátku sluneční soustavy stejně, během miliard let je však čekal rozdílný osud. Dle odborníků oba objekty vznikaly velice blízko u sebe v době, kdy sluneční soustava ještě nebyla plně ustálena. Pravděpodobně k tomu došlo mimo Kuiperův pás, prostor rozprostírající se za oběžnou dráhou Neptunu. Dřívější odhady přitom pracovaly s možností, že právě v Kuiperově páse se mohly oba objekty zrodit. Pluto a Triton obsahují podobně velké množství dusíku, stopové množství metanu a oxidu uhelnatého a také množství vody. Výzkum tedy naznačil, že tělesa vznikla v chladnějších vnějších oblastech mladé sluneční mlhoviny, existující před 4,5 miliardami let. Následně však Triton z nějakého důvodu oblast svého zrodu opustil a postupně se dostal až k Neptunu, kde byl zachycen. Jedním z vysvětlení by mohlo být turbulentní prostředí během prvních 100 milionů let existence sluneční soustavy a vliv obřích planet. Vědci také dodávají, že by mohla existovat další tělesa podobná Plutu, která se také zatoulala. Pro dodatečné potvrzující výsledky by však bylo potřeba další studium těchto objektů. Návštěva Pluta a Tritonu družicemi je však v současnosti nereálná, přeci jen cesta k těmto objektům trvá velice dlouho. Například sonda New Horizons, vypuštěná v roku 2006, dorazila k Plutu po uražení téměř 5 miliard kilometrů a trvalo jí to skoro 10 let. A pro zajímavost, mezi tím, než sonda vzlétla a dorazila k Plutu, bylo Pluto překlasifikováno z planety na trpasličí planetu. Nedávno jsem v typu hovořil o unikátní misi čínské sondy Chang'e 6, během které sonda přistála na odvrácené straně měsíce a kde mimo jiné odebrala vzorky půdy. No a nyní došlo k dalšímu milníku mise. Na Zem se úspěšně vrátila část sondy, která sebou přivezla asi 2 kg měsíčních hornin. Návratový modul dopadl do stepy v oblasti vnitřní Mongolsko.
Podle odborníků můžeme modul se vzorky označit jako truhlu s pokladem. Čínský národní úřad pro vesmír pak oznámil, že nyní mohou o možnost studovat tyto vzorky požádat vědci z celého světa. Jedinou výjimku pak mají Spojené státy, který mají zákon, jež zakazuje spolupráci NASA s čínskou stranou. Díky němu tak například Čína nemůže posílat své tzv. Tachykonauty na mezinárodní vesmírnou stanici a museli si proto postavit svou vlastní. Tisková konference v Pekingu sice zveřejnila pár údajů ohledně návratu modulu, avšak studium vzorků bude trvat měsíce a roky, takže na nějaké závěry si budeme muset ještě nějaký ten čas počkat. Vědci ale doufají, že jim vzorky poskytnou odpovědi na to, proč jsou mezi přivrácenou a odvrácenou stranou měsíce tak velké rozdíly. Krátkou, ale za to velice zajímavou zprávu vydala ze středy na čtvrtek americká NASA. Ta na svých stránkách oznámila, že společnost SpaceX byla vybrána, aby vyvinula kosmickou loď, která bude schopná vyvést mezinárodní vesmírnou stanici z její oběžné dráhy. Po vytvoření takového plavidla pak bude stroj předán do vlastnictví NASA, která jej bude provozovat po celou dobu likvidace ISS. Očekává se, že toto zařízení bude přichyceno k vesmírné stanici a společně s ní zamíří do zemské atmosféry, kde budou společně zničeny. O lehký úkol však v žádném případě nepůjde. Mezinárodní vesmírná stanice je největší lidmi vyrobený objekt obíhající naší planetu a váží více než 400 tun. Dle odhadů přitom rozhodně celá stanice v atmosféře neskoří. Bude tak velice důležité její zbylé části nasměrovat pravděpodobně do místa zvaného Bod Nemo. Jedná se o místo, které je využíváno k dopadům vesmírného odpadu díky své velké vzdálenosti od obydlených míst. Někdy se mu proto také přezdívá hřbitov vesmírné techniky. Americký národní úřad pro letectví a vesmír za navržení a sestrojení plavidla zaplatí skoro 20 miliard korun. Podle NASA by pak plavidlo nemělo být založeno na platformě Starship. Hotový stroj by měl být do roku 2030. Do té doby je totiž odhadována životnost vesmírné stanice. Ta je přitom v provozu již 24 let a jde o unikátní vědeckou platformu, na které bylo za celou dobu provedeno přes 3300 experimentů v mikrogravitaci. NASA nakonec dodala, že zkušenosti získané provozem a experimenty na ISS určitě pomohou budoucím komerčním stanicím. Od konce roku 2024 by se na trh měly začít dodávat elektrické nakladače a kolové rypadlo značky Volvo. Firma tak během prezentace uvedla nejnovější stavební stroje, krom nich také představila i nabíjecí stanici určenou především pro staveniště, která je již nyní dostupná. Jako první byl ukázán kolový nakladač Volvo L120 Electric, první stroj tohoto typu, který má nosnost 6 tun. Tento stroj by měl mít baterii s kapacitou, která by měla na jedno nabití vydržet minimálně 5 hodin. Co se nabíjení týče, při maximálním výkonu 180 kW by se nakladač měl nabít po 2 hodiny, za použití pomalejší 40 kW nabíječky pak 7 hodin. Jako další byl představen kolový nakladač Volvo L90 Electric, univerzální stroj, který by měl mít všestranné využití. Zde by měla baterie vystačit na 5 hodin, pomocí rychlé nabíječky by měl být schopný znovu pracovat za přibližně 70 minut. A jako třetí tu máme rypadlo Volvo E2TVR 150 Electric, které by mělo být díky své kompaktnosti vhodné především do městských center a do prostor s omezenou plochou. Jedná se o platformu, ke které půjde připojit široká škála nástrojů. Oproti konkurenčním strojům, které nabízejí pouze přestavbu na elektrickou variantu, má být E2TVR 150 mít tu výhodu, že bylo jako elektrické již navrženo. Oproti konkurenci by tak měl stroj mít větší efektivitu. A jako poslední tu máme přenosnou nabíječku Volvo PU40, která má rozměry 120x90x90 cm a váží necelou tunu. Baterie je zkonstruována tak, aby bylo možné využívat jako mobilní, tak i stacionárně. Díky svým v úvozovkách nohám je možné ji přesouvat běžnými paletovými vidlicemi. Pokud vás pak zajímá kapacita, tak ta má mít velikost 40 kWh a dokáže nabíjet jak stroje, tak i menší elektrická stavební zařízení. A proč vůbec využívat elektrické stroje? No, hlavním marketingovým tahem je samozřejmě vyzdvihování šetrnosti k přírodě a ekologii. V některých případech však elektrické stroje oproti hydraulickým můžou mít výhodu v oblasti provozních nákladů a také provozní hlasitosti, která bude znatelně nižší. Dle testování však nejde o tak nesmyslný nápad, jak by se mohlo zdát. Operátoři si oproti dieselovým variantám pochvalovali rychlejší odezvu, kterou poskytují elektromotory. Dále již zmiňovaný relativně tichý provoz, který však může znamenat potenciální nebezpečí pro okolní dělníky. Nicméně, pro lidi v domech v okolí stavby by toto mohl být příjemný bonus.
Další výhodou byla prý také překvapivě absence výfukových plynů. Je tedy pravda, že ne každý musí být milovník naftového kouře, což opět může být výhodou při stavbě městech nebo v uzavřených prostorech, jako jsou sklady či haly. No a jaký máte názor na tyto stroje vy? Je jasné, že při budování třeba takových dálnic bude zapotřebí strojů, které mohou pracovat celý den a doplnit palivo během minut. Avšak kdyby probíhaly například opravy kanalizace v centru města, viděli byste zde rádi spíše méně smradlavý a těžší varianty rypadel a nakladačů, nebo vám to je naprosto jedno? No, napište mi, co si myslíte, rád si přečtu vaše názory. A máme tu poslední zprávu. Ochrana zvířat, v tomto případě nosorožců, je velice důležité téma. Vědci a ochránci se roky snaží najít způsob, jak zabránit pytlákům v zabíjení těchto zvířat pro jejich rohy. Dříve se tak například experimentovalo s natíráním barvou nebo třeba napouštění jedem. Tyto nápady však neměly moc velký efekt a proto se muselo přejít k uspávání zvířat a řezání jejich rohů, aby pytláci neměli co krást. Avšak i řezání rohů motorovými pilami vzbuzovalo vlny kritiky. Novým nápadem je tak nyní implantování malého a bezpečného množství radioaktivních prvků, které by měly zamezit využívání rohů pro lidskou spotřebu. Izotopy jsou natolik slabé, že nepředstavují žádné nebezpečí pro zvířata ani okolní prostředí. Jsou však natolik silné, aby dokázali detekovat detektory, které jsou instalovány na celém světě za účelem zabránění jadernému terorismu. Stejné detektory se pak nacházejí i na hraničních přechodech. Pytláci pašující rohy by tak měli být velice omezeni nejen v tom vyvážet ukradené rohy ze země, ale také dovážet je například do asijských zemí. Postup je pak podobný jako při řezání. Uspané zvíře je připraveno na implantování čipu, který se vloží do miniaturních vyvrtaných dírek. Roh nemá nervy, takže je zákrok bezbolestný. Navíc radioaktivní čip vydrží asi 5 let, což by mělo být mnohem lepší nežli odřezávání rohů, které je potřeba každých 18 měsíců. Tyto čipy je pak navíc možné detekovat i levnými ručními detektory. Připomeňme si, že rohy jsou ceněné především v asijské tradiční medicíně pro své údajné terapeutické účinky, jako je například afrodiziakum.